Milí televizní diváci, vítám vás u rychlého přehledu zpráv. S přáním štěstí, zdraví a pokoje přicházeli začátkem ledna do hustopických domácností koledníci v rámci celorepublikové Tříkrálové sbírky. Do Tříkrálové sbírky se zapojilo zhruba 30 dobrovolníků, včetně dětí. Ti naplnili své pokladničky úctyhodnou částkou. Zapečetěné pokladničky byly otevřeny při společném sčítání vybraných peněz v pátek 20. ledna v kostele svatého Václava. Konečná částka se vyšplhala na neuvěřitelných 78 973 korun. Vybrané finanční prostředky poputují na oblastní charitu Břeclav. Ani na našich silnicích není nouze o zajímavosti. Rekordmanem rychlosti na dálnici v roce 2011 v našem správním obvodu je řidič turecké národnosti, který se řítil s vozidlem BMW rychlostí 241 km za hodinu a navíc problikával před ním jedoucího řidiče, aby mu uvolnil levý pruh. Smůlou bylo to, že se jednal o vozidlo policie České republiky. V loňském roce se městský úřad Hustopeče zabýval 16 sty přestupky. Na pokutách bylo uloženo celkem 1 915 000 korun. Nejčastějším přestupkem bylo nedodržení povolené rychlosti, a to zejména mimo obec. Sankce ve výši 2,5 až 5 tisíc korun hrozí řidičům, kteří překročí rychlost o 30 km v hodině. 5 až 10 tisíc korun společně se zákazem činnosti od půl do jednoho roku pak těm, kteří poruší rychlost o 50 km v hodině. Do posledního místečka zaplněný sál hustopického M-klubu přivítal klávesistu, zpěváka a skladatele Romana Dragouna. Nenápadně zničený, nenápadně zvaný, tělo ještě, což náje, že duši jako vrak. Český hudebník známý především jako spoluhráč z rockových skupin Progress 2, Futurum, Stromboli a T4 si atmosféru komorního prostředí užíval. Roman Dragoun vydal několik sólových alb, zpíval v muzikálech a spolupracuje jako studiový hráč s mnoha dalšími hudebníky, jako jsou například Bára Basiková, Michal Pavlíček, Leona Machálková či Lucie Bílá. Vystoupení výjimečného muzikanta si nenechala ujít i celá řada přespolních posluchačů. Šel na dlaních, má večerní zlost. Děkan římskokatolické církve Pavel Kavka mohl koncem loňského roku udělat tlustou čáru za rekonstrukcí krovu kaple svatého Rocha na Křížovém kopci. Celková investice v rozsahu 230 tisíc korun pomohla uvést chátrající krov historické památky kaple svatého Rocha do původního stavu. Každopádně mám velmi dobrou zprávu. Práce na kapli svatého Rocha byly ukončeny 15.12., to znamená těsně před Vánocemi, s tím, že ta zamýšlená rekonstrukce se povedla uskutečnit v plném rozsahu. Byla provedena ta zásadní věc, tak jak se plánovalo, to znamená, byly vyměněné pozednice, byly vyměněné znělé trámy a v tom projektu bylo také zamýšleno zaklinkování té prasklé klenby, aby bylo zřejmé, že opravdu ta klenba dál nepracuje, takže ty praskliny byly zaceleny, vyklinkovány a byly tam provedené místní nátěry, takže opravdu teďka ze spodu jakýkoliv návštěvník nepozná, že ta klenba ještě před půl rokem byla prasklá. Částkou 70 tisíc korun se na rekonstrukci podílelo město Hustopeče. Dotačních 100 tisíc korun daroval Jihomoravský kraj, přispělo také Ministerstvo kultury a významnou roli sehrály dary věřících. Přáním mnoha obyvatel je, aby kaple stála více ve středu dění. Do povědomí lidí a návštěvníků by jí mohla pomoci propagace v rámci Noci kostelů, ale také instalace informačního panelu s možností nahlédnout v létě do kaple třeba přes ochranou mříž. Stavba hustopečské rozhledny je v plném proudu. V areálu Pily ve Velkém dvoře u Ladné jsou již připravené, odkorněné a napuštěné klády. Hotová je také největší kovová součást rozhledny, schodiště. Právě v tuto dobu probíhá výroba střechy. V první polovině února budou osazené klády a schodiště, postupně pak budou instalována jednotlivá patra.
Do mandloňových sadů bude rozhledna společně s dalším mobiliářem umístěna v první polovině března. Klasické filmové projektory, které slouží v Ústupeckém kině již několik desítek let, budou brzy patřit minulosti. Nahradí je totiž projektory digitální. Bez nich by v dohledné době kino nemohlo promítat nové filmy, které budou distribuovány pouze na digitálním nosiči. Martino, jaká je budoucnost Hustopického kina? Tak již několik let probíhá v celé České republice digitalizace kin, což znamená, že vlastně distributoři filmu přestávají dodávat filmy na filmových kopiích, na 35, a vlastně všechno se bude do těch kin dodávat přes digitál. No, naše kino, pokud budeme chtít, aby kino zachovalo, tak bude muset přejít tady na tento digitální provoz. Není to jednoduchá věc, došlo by k velkým technickým úpravám v kině. Je to i finanční zatížení, takže město teďka v lednu podalo žádost na Ministerstvo kultury, které podporuje tady tu digitalizaci, takže vlastně žádá o nějakou dotaci, aby jsme mohli nějak postupovat tady v tomto. Jinak jako vlastně do konce tohoto roku by mělo skončit zasílání tady těch kopií, takže kino je vlastně v takovém jako malém ohrožení, bych řekla. S jakou nabídkou přicházíte? Dočkají se návštěvníci městského kina nějakých novinek? Tak my určitě od tohoto roku bychom chtěli pokračovat ve filmovém klubu. Jednou za měsíc bychom chtěli nabídnout divákovi takový artový filmy, budeme to střídat, něco se bude promítat v M-klubu, přes DVD, něco bychom chtěli promítat v kině. Zájemci o toto si můžou koupit vlastně u nás členskou průkazku, můžou dostávat vlastně pravidelné informace o těchto filmech, které budeme pro ně promítat, a budou mít i nějaké slevy na vstupné. A od letošního roku chceme taky jednou za měsíc uspořádávat promítání pro seniory. Chtěli bychom, aby to bylo vždycky poslední středu v měsíci, dopoledne, a budeme se snažit pro ně vybírat nějaký zajímavý filmy, jo, a budou tam mít samozřejmě taky snížené vstupné, aby bylo pro ně přístupné. Kurdějovský Okus nabídnul 409 vzorků nejen mladých vín, ale i těch starších ročníků, včetně zajímavostí jako víno šípkové nebo medovinu. Kurdějov letos poprvé otevřel sál spolu se všemi třemi obecními sklepy s možností vstupu do podzemních chodeb, které mohli lidé navštívit v romantickém svitu svíček. Celkovou atmosféru večera se rozhodlo podpořit i počasí a Kurdějov letošní zimu poprvé zasypali sněhové vločky. Celou ochutnávku provázela cymbálová muzika Primáš, která přispěla k veselé a zpěvné náladě všech zúčastněných. Podle slov kurdějovského vinaře Radka Sedláčka přináší rok 2011 skvělá červená vína. Kurdějovský Okus je první nebodovanou regionální přehlídkou vín v roce, kdy vína ještě nejsou technologicky úplně hotová, ale o to mohou být zajímavější. Sedmý ročník tříkrálového turnaje ve volejbale smíšených družstev se uskutečnil o víkendu v městské sportovní hale v Ústopečích. Zúčastnilo se ho 10 družstev České republiky a Slovenska. Už ve skupinách, stejně jako v zápasech o umístění, byla k vidění velmi kvalitní utkání plná napětí a vyrovnaných bojů o každý míč. Dařilo se především slovenským týmům, které pozbírali domácím všechna medailová umístění. Tříkrálový pohár tak putoval za hranice do Banské Bystrice. Jsou to hlavně kamarádské vztahy, že jo. Nejde jenom o ten volejbal samotný, ale je to i posezení, popovídat si. Máme dlouholetý vztahy s Modrou, jo, to je naše družební město. A jezdí sem kluci z Banské Bystrice, z Žiliny. I přes ambice na některou z medailí zůstalo družstvo Výběr Hustopeče o pouhý jeden bod před branami do finále a hustopečtí volejbalisté se tak museli smířit až s pátou příčkou. Družstvu PS Hustopeče patřilo předposlední 9. místo. Třetí kolo rakouské ligy v basketbalu vozíčkářů hostila minulý víkend městská sportovní hala. Pět družstev z Rakouska doplnil nejlepší český tým Hobit Brno.
Ještě v loňském roce žádná česká ligová soutěž neexistovala a Hobbit brněnský byl vlastně jediným rozumně funkčním týmem v České republice, takže abychom vůbec měli tu herní praxi a nějaké srovnání, tak jsme se přihlásili do rakouské ligy, kterou už hrajeme teda delší dobu. Basketbal vozíčkářů je pro lidi s postižením opravdu těžký sport. Vždyť basketbal obecně má spoustu pravidel a je technicky velmi náročný. Stačí si jenom představit, že vlastně oběma rukama poháníte kola vozíku a zároveň musíte driblovat, zároveň střílet. Je to opravdu náročný a pro nás je to komplikovaný v tom smyslu, že těžko hledáme hráče, kteří se do tak složitého sportu pustí. Ještě po celém světě je obrovská konkurence, protože to opravdu hrají 100 tisíce lidí na celém světě. Takže na jednu stranu může se člověk na vozíku stát profesionálním basketbalovým hráčem a hrát opravdu na nejvyšší možné úrovni, ale zároveň musí obstát v obrovské konkurenci. V letošním roce se už hraje ligová soutěž i v České republice. Její úroveň však ještě nedosahuje kvalit soutěže u našich jižních sousedů. A protože Hobbit Brno pomýšlí i na evropský pohár, musí poměřit své síly se silnějšími soupeři. Oni jsme skončili na druhém místě a letos jsme utrpěli zatím jedinou porážku, takže věříme, že do toho třetího místa určitě skončíme. Bohužel jeho týmu se v Hustopečích nevedlo úplně podle jeho představ. Ze tří zápasů dvakrát svým soupeřům podlehl. Šanci napravit reputaci bude mít na dalším turnaji v Rakousku. Tolik z dnešních zpráv a někdy příště na viděnou.